Představujeme vám návleky na prsty Touch Gear druhé generace. Naprosto essential gadget každého hráče mobilních her. Zákazníky velmi oblíbené návleky na prsty pro hraní na touchi se dočkaly inovace. Nyní jsou pružnější, prodyšnější, elastičtější, takže obepnou i větší prsty. Do tkaniny byl navíc přidán spandex pro lepší a delší výdrž a větší procento stříbrného vlákna pro lepší responsivitu displeje. Nově s barevným detailem a logem. Podívej se sám a vyzkoušej na www.touchgear.cz. Badger, dřív jedno z nejhorších desítkových TDček, ne-li nejhorší, v dnešní metě jedno z nejlepších, ne-li nejlepší. Badger dostal v několika posledních patchích několik zásadních buffů, jakožto masivní buff maximálky, otáčení a ve velkém rebalance patchi 9.1 dostal asi o sekundu lepší reload. Teďka má základní DPM pro 3856, který se s adrenalinem dokáže vyšplhat na 4700 nějaký drobný. Jeho armor naprosto téměř neprobitelný pro drtivou většinu desítkových goldů, 10 stupňů deprese díky který můžete kompletně zakrýt svoji vanu a v Haldanu se vás stane neprůstřelný bunkr se skoro 4000 DPM. Tenhle tank je šílený kladivo. Jako vybavení na Badgera vozím nabiják, EGLD, stabík, vylepšený moduly, vylepšený armor, rychlejší opravy kritičáků, optiku, rychlejší otáčení a delší trvání spotřebáku, a.k.a. adrenalin. New Bay je pro Badgera supermapa, jste schopný díky depresi a armoru na bocích, můžete krásně sajít skrepovat vlevo, na nájezdech, anebo hrát park, kde opět můžete využívat Haldown, nebo sajít skrepovat a hrát heaviny přes DPMko. Je o půl metra. Mě viděl vanu? Pokud budete hrát v Haldownu, dávejte si velký pozor, jestli vanu opravdu schováváte. Jako tady, úplně zbytečná rána. Jelikož má Badger naprosto fascinující penetraci jak na APčkách, tak na goldech 280 AP a 370 APCR, tohle to znamená, že jste ultra mega giga counter na typy 71, Minotaura a podobný hrozně opancéřovaný svinstva. Můžete si všimnout, že když nejsem v Haldownu a vidím, že mi enemy tanky míří na vanu, tak se vygluju. Snažím se ukázat pás, strčit jim můj pás do jejich aimu, když mi oni aimí vanu. Tohle to vám kolikrát může zachránit nějaký ztracený HP. No jistě. Kdo jiný takhle zdraví? Nikdo. Tak. Tak se... Se samozřejmě soudu zví, ale běžný člověk ne, že jo? Takže... Takže tak. Jako... Se na druhou stranu, na jednu stranu jako s tebou docela souhlasím v tom, že v zásadě jako nebyla na žádný politický jako... pozici, no, jakože... Opět, snažil jsem se E-stovce ukázat pás, on střílel hýta, nemohl mi probít kolečko hýtem, krásně obancovaná rána, teďka jsem v 1v3 koloban situaci a potřebuji se začít zbavovat děl. Co, no. Tohle může být huge rack svině. Tady jsem schválně čekal, až na mě ta Death Stara najede pásem. Chtěl jsem jí tracknout, protože hrozilo reální riziko, že by na mě cápek prostě najel, trefil by mě APčkem, probil a možná i rollnul. V každém případě, no je prostě, je to takový, je to prostě blbý v tom, že se prostě zase volí menší zlo, no. A tady jsem udělal obrovskou chybu, já jsem se měl teďka zabít tu Death Staru, když jsem na ní viděl. Já jsem si nechával schválně nabito na to typa, protože mi přišel jako důležitější target, bohužel teďka na to prohraju hru. Pojď Jaro, ty vole. Já jsem to právě možná jako má. No jo. No já. Bohužel to, že jsem chtěl nejdřív zabít toho typa, který mi potom nepíknul a nechal mě dopnout tou stáru, mě stál život, ale aspoň jsem toho prašivce vzal sebou, protože se splešnul hečkem. No jo! Já jsem si chtěl nechat tu ránu na toho typa, protože, no. Ach jo. Ne. Můj kolobán, ne. Na Black Goldville s Badgerem, pokud nemáme full metka nebo náš tým nejede full jeskyně, tak radši jezdím do města. Je tam Haldown, dá se tam sidescrapovat a dá se tam potkat nějaká klule z Heavina a rozfarmit přes adrenalin. Kdybych Axel zahrál spodek? Kdybych Axel zahrál růžek? By mohlo jako jít, ne? Jinak tady ta do toho TPčka Axel prošla a dala damage. Jelikož náš leopard v rohu úplně hloupě umřel, teďka můžu vjet na jeho pozici, teknu si tam nějaký pěkný haldown a začít otáčet to DPMko. Zap Sugar Daddy. Sugar Daddy.
Poprosím Goldyho, aby sem do videjka hodil časomíru, jak rychle se to TPčko rozpadlo z těch 2000 HPček. Opět si všimněte vyglování tankem, když na mě ten joch najel. Má dvou ranku, vygluju, každá bouncnutá rána je mega důležitá. No. Opět velmi nepříjemná situace, z jedné strany na mě píkne desítkový TDčko ten grill a ze zad mě objíždí Sheridan. Teďka se asi musím smířit s tím, že takím od toho Sheridana a potřebuju se zbavit děla, takže toho grilla. Nerolne! Koukejte se na tu rychlost otáčení, mě si prostě neobjede Sheridan. Jo, sice jede trošku do kopce, ale i tak. Bohužel to předchozí mysnutý APCRko na to Minotauro mě stálo život, protože to Mino bylo nade mnou, má depresi, nabil heat a prostě na mě tupe neměl. Škoda. 6,5, aha. Kámo, proč má 6,500 damage? How's your little boy Snape doing? He's actually fine. Tady na Rockfieldu pojedu pravděpodobně do leva. Můžu tam hrát pěkně proti metkům, krásně mi tam stačí deprese. Problém bude ta enemy raid četa. Četa super unikum hráčů mi to úplně neudělá jednodušší. Jaro? No? Koukni na můj stream. Nemůžu. Já počkám. Gamesim. A tím stáru právě. Ok, tak já počkám. Čárky nebo kdo? Ten vykres na zádech je velký špatný, on má velmi dobrou pene na heších a já mám hrozně slabý zadek, na to si dávejte pozor. Hrozně moc tanku probije Badgera hečkama. Proto jsem se rozhodl, že teďka musím pušnout dopředu, aby na mě ten light neviděl. To prohraju, víte proč? Moje četu rejďáku, já mám Badgera. A četa rejďáku je v Leopardovi a Sheridanovi. Za tuhle ránu jsem musel VGčku zaplatit asi pořádně tučný honorář. OK, tohle rána! Aim div prostě. Teďka se musíme co nejrychleji zbavit toho typa 71, protože mimo toho typa zbývají dva lighti a dva lighti v late gameu na takovýhle otevřené mapě jsou pro Badgera téměř nevyřešitelný problém. Bohužel neumím a... Víš anglického toto? Blbě, já se vyjadřuju. Neumím říct, co to chce. Dalekna. Pokud se vám stane, že máte takhle před sebou dva tanky, ale jeden je víc napravo a druhý víc nalevo a vy přebíjíte, snažte se udržovat tak, že koukáte mezi ně. Potom budete připraven a bude trvat kratší dobu se na jednoho nebo druhého otočit. To bylo zahráno, to bylo upadlo tam. Co ani neměl v tom měřítku zaměřovač. V takovýchhle situacích, kdy zbýváte sami s bezvěžovým TDčkem proti nějakým pohyblivým tankům, snažte se najít nějaký kámen, barák nebo skálu, prostě něco, na co se nalepíte a oni vás nebudou moc objíždět dokola. Tady to vykoná popica. Tady jsem rozhodně udělal velkou chybu, měl jsem se prostě i za cenu rány od toho Sheridana otočit a plácnout toho vykrse. Problém je ten, že ten Sheridan je super unikum hráč a on by nabil héčko a v tom případě by si mě s největší pravděpodobností rolnul. Proto jsem se radši nechal farmit od toho vykrse a budu se snažit si urvat ránu právě do toho Sheridana. Sedmka prohrano.
škoda, no. Prostě, kámo, Badger proti dvěma Lightům, co jsem měl dělat, kámo, jeden z nich je super unikum. 7-2. Máme bitvy, Goldy. No, no, výborně. Jak jste mohli vidět, Badger je neskutečná mašina, která dokáže v určitých situacích strašně ovlivňovat bitvy, strašně meltit enemy team. Zároveň je to celkem jednoduchý tank na vysoký average, protože vám stačí na někoho najet, zapnout adrenalin na střílece 4000, klidu umřít s tím, že jste měli dobrou bitvu. Závěrem bych vás chtěl opět požádat o feedback do komentářů na tady ten žánr videí, co se vám líbí, co se vám nelíbí, případně co máme do příště zlepšit. A pokud na tady tom videjku bude 300 lajků, tak velmi brzo můžete čekat tady ten styl videjka s novým VZ114. Děkuji za sledování, sledujte Extra Blitz kanál, sledujte moje socials, sledujte náš Discord. Sledujte můj e-shop touchbit.cz. Dík moc, vidíme se u dalšího videa nebo streamu. Zatím ahoj. Pokud vám nestačí uploady tady na hlavním kanále a chcete vidět víc Blitz contentu ode mě, tak přesně pro vás jsem založil nový kanál, kde budou pravidelně vycházet videa, které se nedostaly sem na hlavní kanál.